Ahoj, ahoj, já vás zdravím, tady je Zdeněk a vítám vás opět u dalšího dílu z modpeku Old Modes ve verzi Expert na Feed Beast Manie. Na zdárek, na zdárek, na zdárek. A ano, ještě stále, ještě stále čekám na dostatek Jumedru, ale mezi tím jsem tady vytvořil konečně, konečně se mi podařilo udělat automatickou farmu na Chorusy, a uh, protože protože a proponiváč. Pro uh, jedna z dalších věcí pro ATM stálku samozřejmě. Uh, samozřejmě je ne tohle ne, tohle to. Uh, tyhle ty kórečka. Tyhle ty kórečka a na ty je potřeba na ty je potřeba hromadu, hromadů chorus flower. Uh, jo, dá se to vyrábět, dá se to vyrábět pomocí mana respektive botánie. A pomocí těchto těch prm, popcornů, dá se říct, ovšem tohleto, stojí to manu, musíte to vypíkat, je to takový na A tak jsem přemýšlel, jakým způsobem vyrobit něco, co mi bude ty květy sbírat automaticky. A nechal jsem se inspirovat peklimovým zjištěním. My se můžeme klidně k němu podívat peklimovým zjištěním, že chorus skytky, když k ním dáte takhle blok, tak oni vyhodí výhonek bokem. E, to je docela dobrý zjištění, to je fajn. A já jsem to posunul trošku, trošku dál. A laboroval jsem, zjišťoval jsem, jak to funguje. oni chorus jsou trošku náchylné a háklivé, a jakmile mají něco vedle sebe, tak nechcou růst. Ale zjistil jsem, že když e, jim necháte jenom jednu kostku prostoru a kolem položíte bloky, tak oni ji neprorostou, oni na ní kašlou, ale vyhodí ty výhonky vedle. Jo, tady vlastně je to krásně vidět, ta tka roste, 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 roste sem, ale ona nahoru už nebude chtít, ona vyhodí výhonek buď do strany a buď vyhodí jeden nebo víc No, a tak jsem potom řešil, jakým způsobem sbírat ty květiny. Breaker, Breakery, ty je rozbijou, ty je prostě neseberou. Takže jsem musel použít autonomus, teda mechanical user, to není autonomus aktivátor samozřejmě. Musel jsem použít mechanical user, který tu kitku rozbije, jakmile je přední. Mám tam tedy Stick, ono je, musí tam být nějaký item v tom useru. Mám tam tedy Stick, který kliká levým tlačítkem se stykem před sebe. To znamená, že jakmile se tady objeví květ, tak on ho rozbije a pak už není nic jednoduššího, než, než ho přes Enderhopper sebrat do čestky. Jak vidíte, mám tady 19 kitek a toto tady běží chviličku. A jediné, co teď ještě ladím, tak je časovač, protože oni rostou různě rychle a hlavně, když se sklidí ty květy, tak oni už pak dál nerostou. To znamená, že já musím po určitém čase, až mi to pozbírá ty květiny, tak musím říct těmhle těm breakroom, co se stane za chviličku, zničte ty kitky. oni je zničí před sebou, co mají, že jo, oni čím až sedm bloků před sebe. A jakmile je zničí, tak phantom placery tady mají v sobě kitky položené a jsou, každý má nalinkovaný jeden blok, a položí novou kytku před sebe. Eh, jak říkám, nerostou vždycky všechny stejně rychle. Ještě pořád ladím časování. Mám tam 5000 nastaveno a jak je vidět, tak třeba tahle ta nechtěla vůbec vyrůst. Takže tahle ta ní věc, ale tak to mě až tak moc nevadí, protože stále jsem v plusu. Eh, mohl bych to nastavit ještě na další čas, nechat tuhle tu vyrůst, ale ona může růst klidně celý den, anebo taky nemusí vyrůst vůbec. Je to ne vždycky prostě rostou takže to nechám doběhnout. Za chviličku se objeví redstoneový signál. Řekli break room, zničte je. Oni je zničí. Počkáme chviličku. Počkáme chviličku. A jakmile je zničí, tak ty phantom placery tam prostě položí novou, novou kitku a ty budou opět růst. Z toho taky nebude drop, protože to už ta už nestíhne dorůst. No. Možná ještě trošičku fakt prodloužím ten čas. Aby dorůstalo jich víc. No, uvidíme, uvidíme, uvidíme. To ještě budu chvilku ladit. Já tady ještě musím dodělat přetahování itemu, to si můžeme udělat spolu. Tak, jsou zničeny. Panto si si položili nové kitky a ty rostou. Jo? Jak vidíte, ty zrovna rostou rychle. No, jakdy, prostě, jakdy rostou? Tady se odpočítává opět čas, nemá tam 6000. 6000, což je půj, nějakých 5 minut, asi. Tak nějak. No, nejsem si jist, musel bych to spočítat takže jednou za těch 6000 tisíc styků uh, budou opět zničeny, mezi tím oni vyrostou nahoru a měli by vyhodit ty své výhonky uh, na jednu ze stran. Uh, schválně to nemá moc blízko vedle sebe, protože, jak říkám, oni, když jsou moc blízko vedle sebe, nechcou růst nebo rostou špatně, uh, jsou hodně háklivé tyhle ty chorusy. Ale tenhle ten systém funguje. Jo, takže prostě jednoduše mechanik lusery, které míří dolů, oni jak vyhodí výhonek vedle, tak zničí. Květ, květ se sebere do čestky, tady se sbírají plus samozřejmě ještě tady má vchodu z Fruity, protože ono jak to zničí e, ty stonky, tak z toho vypada, vypada, vypadávají e, tyhle ty Fruity, takže ty se dají použít dál a to je vlastně všechno. No já tady co ještě udělám co to můžeme zvládnout spolu, tak já si vezmu drover já si vezmu drover, vezmu si upgrady Kolik je tam pozic? Pět, že? Že jeden vojdový. Tak a vezmu si, vezmu si konduity. Vezmu si kondujty. Tak. Já se nám smívá, já bych se mohl ve finále ještě vyspat. A obnovit si prstínek, abych dosáhl dál. Půjde spát? Půjde spát. A my tam teda nastavíme, my tam teda nastavíme vytahování těch květů. A já ty, já budu potřebovat vlastně dva, že? Ještě, ještě pro... Ještě pro ty ovoce. Jo, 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 jo. moment, moment, to ještě uděláme. Um, hm, tady. Dej mi ještě další drover. Tak, dej mi ještě další upgrady. A další vojový. Tak. To by šlo, Kolik tady máme tyku? Ještě, ještě máme 4000, za tu by měl vyrůst. No. Ono to právě, že když to vyhodí jeden výhonek, tak samozřejmě z toho není nic v plusu, ale dost často to vyhodí dva nebo i čtyři výhonky do boku a potom už je to v plusu. A to se stává, takže to není problém. Jinak tady samozřejmě jsou boostry, jo, protože na ty zadní bloky, aby to dosáhlo tyhle ty pantomy, tak uh, musí mít boostry. No, to je jednoduchá věc, protože ten, základní má uh, vzdálenost 3 a tyhle ty máš vzdálenost 12. Uh, jak se pracuje s Phantom Place to už jsme si myslím, že ukazovali. A dělal jsem na to i tutoriál na zaplay, takže to není úplně nutné, nutné znovu ukazovat. Tak, uh, já tady tedy vyhodím tyhle ty drovery, to bych mohl. Dáme tam nějaké květy a nějaké to ovoce. Tak, květ a... Jo, hele, vyrostl výhonek, ale bohužel jenom jeden, to znamená, že tady nebudeme v plusu. jo, jo sebere to. Tady nebude v plus u téhle kitky. To znamená, že tady to prostě jedna ku jedný. Jeden, jeden, květ, jeden skl sklizen, špatný, není, není výtěžná. Ale tamhle máme šanci, že jedna z těchhle dvou bude určitě výtěžná, minimálně jedna z těchhle těch dvou. Tahle nebude výtěžná, Uh, ta šance nevím, je tak možná 20-30%, že ty kytky jsou výtěžné. Hmm. Samozřejmě větší, větší pole znamená větší výtěžnost, ale, ale výtěžnost je, protože začínal jsem s menším množstvím. Mám tady 20, uh, tady mám po 14, to znamená 40 až uh, 56, to už jsme přes stek. Uh, no, začínal jsem pod stekem, měl jsem nějakých 54 květů za Půl hodiny, co si tady s tím hraju, tak už jsem přes stek. Takže, jakoby, výtěžnost bude. Toho bych se vůbec nebal. Já ještě tady nastavím. Počkej. Tam nastavím zámek. Nevrostlo nic nevyrostlo. Z, eh, nastavíme tam počet a zámek, počet a zámek, abych měl překvěkně přehled. Tak. A dáme tam ty upgradey tak, čtyři pozice a Vojdový. ono to pravděpodobně nezaplním, jo, protože za to do, do, té doby, to stihne zaplnit, tak uh, už je spotřebuju. Já budu ty kitky potřebovat brzy celkem, ale, ale uvidíme, uvidíme jak, moc, jak moc budu mít potom to množství 2600. No, vyrostly dvě. Tahle ta čeká ještě. Hmm, možná, no nevím, možná ještě prodloužím malinko ten, ten čas, dobře, ale já teď, jo, tady ta, jo, ta má dvě, jo, takže tady už jsme výtěžnou, to znamená, že už jsme jednu v plusu, ta vyhodila totiž dva květy, ty se seberou, a je to, ještě čekáme na tuhletu, uvidíme, jestli vyroste, každopádně, já co potřebuji, tak je tady si udělat pěkně díru, a udělat po ty pod ty placery. Protože ty budou první první kam přijde kam přijde ten konduit. A já teď přemýšlím. Můžu to dát přímo? Takhle já si myslím, že můžu. To by nemělo to by nemělo ničemu jo, vadit. A ve finále tam potom můžu dát klíďo píďo klíďo píďo i to bych mohl i tady, že? Ehm, no zakryt to fasádou. Tak tady dáme výstup a tady všude bude, budou vstupy. S tím, že tady bude priorita, insert priorita minus třeba 10 a tady bude taky priorita, insert priorita minus 10. Aby to tam šlo až na poslední štaci. Aby to prvně spalo do placerů, to znamená, že v placerech to dáme bez priority. Tak, insert, insert, insert. A tady dáme, když si vezmu klíč do ruky samozřejmě, tak tady dáme extract s routrobinem, aby to vkládalo rovnoměrně a vždycky. No a teď v téhle chvíli rozdá, rozdá e, kitky do placerů. Mám tady tyčky, aby to zbytečně neplnilo pozice, to znamená, že to rozdá rovnoměrně do všech těchto těch placerů, víceméně, by se měl snažit samozřejmě. No, no, tak nějak se to snažilo. A zbytek potom bude chodit. Takže se, jich sem přišlo pět. Tady je nižší priorita. Já tam musím dát ještě. Nebo já tady musím dát prostě vyšší prioritu, evidentně. No. Dobře, dobře, dobře. Zvedneme prioritu všem. Tak, nechci, aby to vkládal prvně. Prvně do drawru. Potřebuji, aby to prvně dávalo do placeru. Tak. Že mi to dej. A dej to tam, prosím tě, jo. A upovaž to vložit sem. Jak to je to dáváš sem? Priorita by měla fungovat, že minus je že když dělá problém Road Robin, to by nemělo. 18, 21, 18, 18. Hmm. Hmm. To znamená, že když je tam Road Robin, tak nefunguje priorita, jo? To se mi děláte srandu. Teď už je to v pořádku. Teď to rozdělil. 22, 18, 18. Tady to teda nechce moc dělit. Z nějakého důvodu. Hmm. No a dejme tomu. No to, když tak ještě, ještě doladím ty priority. V každém případě tady máme, tady už to bude sklízet. Tady už to bude sklízet a uvidíme. Tak já se ještě vezmu nějaký ty fasády. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 travních fasád. Co ty motýle tady chceš? Běž si opilovat. Stromy tam, někam. Jak se vůbec jmenuješ? <laughs> Zase. <laughs> Polikačo no jo. No. Tak, sklizeno, zasadí se nový. Říkám, jo, zasadí se nový, on tam byl motýl, tak se mu nechtělo tam dávat, no. Motýl, otrava jeden, otravnej. Tak, a my si skočíme. To jsem zapomněl, kolik potřebuji těch fasát. no dobře, tak jich prostě uděláme. Uděláme pár. A šest by mělo stačit. Tak. Travní blok. Tak. No, a e, co se tady změnilo? Já jsem e, si hrál s osvětlením, naházal jsem tady všude e, tyhle ty bodovky s Enter-IO, bezdrátové, na, e, napájené, to znamená, že teď už nemusím nikde mít žádné ty globaly a takovéhle ty věci, krásně mi to tady svítí. Samozřejmě, kdyby mi došla energie, tak tady zhasne, bude tady tma, ale, ale líbí se mi, mám je rád, protože oni svítí pěkně rovnoměrně osvětlují ten prostor nádherně, jakože fakt, takže to mám docela rád. Takže s tím jsem si hrál, no a e, jsem malinkou produkci, malinko produkci Jujumedru. na to se hned podíváme, ale stále, stále to ještě není úplně žádný zázrak. Co ty motýl, táhni do špic, a tě nechci zabít, ale. Kráso, a půjdeme to tam položit, dobrý. Ou. Chudák motýl, tam asi umře, co? Hehe, <tíž> neumře. Tak piš. No, no, leď, leď, leď. Někam. Jinam. Jo, ještě potřebuju tři. Dobrý, já se ještě pro ně skočím. A bude pokračovat, no. Ono. Já se to ještě malinko upravím. Tak. Nahrávání, abych viděl čas. Abych měl přehled, abych to zase nepřetáhnul nepřetáhnul zbytečně moc. Počkej, já to přebarvím tuhle fasádu ještě. Tak tohle přebarvíme. Tak a tyhle ty, tyhle ty dvě. Tak můžu vyházet. Můžu vyházet nějaký věci. V podstatě všechny. Ty už vůbec nepotřebuju. Tak. A tak. No. A my se můžeme vrhnout vrhnout na hlavní věc, kterou chci dneska dělat. A to je botánie samozřejmě, no, protože je, jsem narazil na jeden item, který fakt, fakt moc, fakt moc chci. Tohle v pořádku, no. Tyhle ty nemají kam jinam mít, ale... 17, 17, 20, 21. No uvidíme, jak moc tohle to bude fungovat. Ale tohle by mělo být funkční. Každopádně, ro rozšířil jsem malinko, malinko produkci Jumedru, jenom trošku klasika, protože měl jsem přebytek, měl jsem přebytek skrepů, tak jsem tady hodil dva fabrikátory. Plus tedy, plus tedy, jo tady už to pracoval. plus tedy e, jsem začal předělávat, předělávat... E, skrep na skrep boxy. Protože ne, že by asi byly efektivnější, nejsem si úplně jistý, asi nejsou. Ono to pracuje pořád rychle, ale už jenom pro ten pocit, že tam dávám něco lepšího. Neudělal jsem tady nic jiného, než že jsem tady hodil Autocrafter. Autocrafter, který si z téhle čestky bere skrep, skrepy, když jich je 9, tak... Uh, jak víme, autocrafter má tu vlastnost, že se z blízkého uložiště umí vzít itemy, tak si těch devět vezme, překraftí to na soccerboxi a pošle je do enderčestky a to pak už potuje tam. Jinak tady pořád zůstalo těch 40 uh, recyklerů, no. Zatím jsem je nepředělával víc. Ono, oh ono, oh no, mám kolik mám. Já si myslím, že mi ještě stále chybí poměrně dost. Počkej, uh, ultimate? Co to jmenovalo? A si myslím, že mi stále ještě chybí 226. To už je, to už je tak o stovku mí, než mě chybělo. To je docela dáno, ale pořád to ještě pár dní bude trvat samozřejmě. No, a to je vlastně, jo. Ještě jsem si hrál, ještě jsem si hrál s jednou věcí. A to je Chisel a e, ten druhý je architektur Craft. E, Chisel má jednu skvělou vlastnost. A to ta, že se dá do jednoho bloku nadspat dva bloky. Doplňovat. Jo? To znamená, že takový malý detail, jo? ale je to, je to super. Jo? Díky, díky číslu jsem mohl udělat to, že mám tady vlastně v jednom bloku uh, tyhle ty a tyhle ty uh, ved, ved, Když se podíváte, tady, tady vlastně jsou tyhle ty klasické. Tady ty klasický uh, vedrt, a ty opotřebovaný počasí, jestli to čtu správně, tak. A tady jsou klasické trodenbriky. A díky čizlu jsem mohl vlastně vyplnit půl bloku trodem brikem a půl bloku weather To je super věc, takže, takže si můžete, můžete klidně zakrývat jo, stěny jakoby omítkou to je skvělá věc, nebudu úplně ukazat jak se to dělá, s čizlem, s čizlem si můžete pohrát každý sám, kdo hrajete ten, ten modpack, ale je dobrý vědět, že to tu možnost má. No a s čím jsem si hrál ještě tedy, tak je uh, Architektur Craft, já jsem si tady udělal stoleček, ve kterém se dají vyrábět různé tvary bloků, uh, různé typy, různé sloupy a uh, no, pohrál jsem si, udělal jsem si tady lepší podpěry, s tím, že jsem opět využil čizl, a díky tomu mám vlastně tady bazaltní blok, který funguje tady jako podpěra, pak je tady sloup z bazaltu pomocí toho architektury craftu a tady, tady třeba ten bazaltý blok je v pohodě, jo? protože on je na stěně, tak ze spodu není vidět, že tam je bazaltní blok, ale tady, jelikož jsem z architektury craftu si udělal kulaté, kulaté rohy, jo? díky tomu, že tam, jsou, že tam jsou bloky na kulaté rohy, tak tady ze spodu by byl vidět, že tady je bazaltní blok ale díky čizlu, čizlu and bits, tedy abych mluvil správně, tak jsem mohl ze spodu to vyskládat uh, tímhletím, břízovým blokem. Jo? taková, taková finta. To se mi strašně líbí na tom modu. Je to teda trošku náročnější na klienta, mi to tak připadá tedy, ale... ale je to super, no? že máte kulatý rohy, to se mi, to se mi líbí. <laughs> Brák s kulatým rohama, to se, mi, to se mi fakt líbí. No a udělal jsem z tady sloupy, kulatý, taky docela super, pěkný. Minecraftu kulatý sloupy. No a samozřejmě klasický šikmý sloupy. E, šikmý, šikmý stěny. Taky pěkný. Tak, ale já tady z 20 minut zdržuju s kravinama a nedělám nic pořádného. Já jsem totiž narazil na jednu věc. V botány. Já se musím ještě podívat, jak tady funguje, jak jsme na tom. Ještě tisíc a tady je to sklizený a tady ty by měly prorůst. Při troši štěstí. Myslím, že tady čas mám nastavený moc. Moc rychlý, já ho já asi zvednu hned, já ho asi zvednu hned, já tam totiž dám 8000 tak a nechám to na 8000 odpočítávat. No, necháme to. Já jsem totiž narazil na, v Botánii na jednu docela zajímavou věc. Všichni, všichni známe samozřejmě Builder's Tvantku, to je klasika. Dokoná, že Builder's Tvantka staví, buď vyplňuje prostory, nebo staví... Takhle bloky, nebo staví takhle bloky, že jo. Ale botánie má jednu super věc. A tým je, hmm, no a teď jsem zapomněl název, uhum, dobře. Já si to najdu, já si tě kamarády najdu. Neboj se, že bych si tě nenašel. Protože vím přesně, jak vypadáš. Tady. World Shapers, World Shapers, astrola Warchapers Astrolab, který, umí, který vám dovolí instantně stavět různě velké stěny. A to chci, já to prostě potřebuji, to musím mít. Není to až tak drahý, Dreamwood mám, Elementium, Ingoty jsou easy, ty mám. Akorát, že na to potřebujeme zabít Gaju, takže co dneska půjdeme udělat je, že si zabijeme Gaju, jo, ale ty... Ty chodů se nechci sbírat, kamarády, ty potřebuju, aby tady zůstaly. Tak, uh, to znamená, že se dneska musíme někde zabít Gaju, no. A to znamená, že potřebujeme Gaia Pylony. A pak máme Gaia Pylony. Mm, něm, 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 něm. Kde jsou? Ah, Pilon, tady, Gaia Pilon. Není úplně levný, ale měl bych na to všechno mít. A teď nevím, jestli jsem si dělal Jo, ty se dají vlastně vyrobit z toho. Ty se dají vlastně vyrobit uh, z Crystal Grains a těch mám, těch mám víc než dost, že? Jo, těch máme 46 tisíc. Takže, takže se jdem, jdem vyrobit nějaký... Já tady jste sklidil už všechno? Ne, ještě tam čekáme na jeden. Já to pak můžu sklidit ručně. Uh, teď si půjdeme vyrobit... Uh, vyrobit nějaký ty... Počkej, tam chci. Nějaký ty... A ty kde, kde mám volnej... volnej... Centrifugu. Ne? Co se to dělá? To se dělá v Carpentru. Je. Carpenter volný, nemám tady žádný volný z Car Carpenter? A všude je bordel, tady to nepotřebuji. Tady tak. A já potřebuju diamantový, ne? Jo, nebo třeš vodu, jasně. Ty potřebuješ vodu, kamaráde. A vodu ti dát můžu, tady je purple slime. Počkej, tam šlo vkládat voda přes uh, rotovto Seas? Ne, přes tenhle ten kalich, že jo? Že jo? Ne? Tak přes tu rotku to šlo? Já vím, že to tam něčím šlo. Jo, on tam je točí olej, ajajajajajaj, je, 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 je. tam je olejíček, tak moment, moment, olejíčka se můžeme ale zbavit, a já nevím, jestli na to bude fungovat, jestli na to bude fungovat um, ta mekanizmácká blbost, tady, Gauk dro Dropper, ale myslím si, že na tohle to zrovna asi nefunguje, co? A... Jo, funguje. Funguje. Super, takže to s tím můžu vysát. Skvělý. Takže teď to máme čisto a můžeme tam, počkej, tak já si myslím, že to byl ten kalich, že tím tam šklo v vodu. Jo, kalichem. plníme to vodou. Kalich je super věc. Tou rodkou to myslím nejde, rodka prostě pokládá vodu, ale Kalich umí vkládat jako kýblík. To je super. E, jo, nemáš tohle, tak pracuji. Tak, on mi vyrobí pár fragmentů, potřebujeme jich poměrně dost, ale dobře. E, natura Pylony si uděláme, Korozifil, teda styl jasně, Amana Pylony, will a Royal jelly. všechno bych měl mít. Všechno bych měl mít a nevím jak to stíháme s časem, 25 minut, no. Jsem prokecal půlku. Dílo o kravinách, co? Tak počkej, co já potřebuji? Já potřebuju Demonville. Will. Potřebujeme čtyři, to znamená, že osm. Jo, klasických, jasně, tak to je pohodička. A uh, osm. Tak. Tohle je všechno. Tady budeme potřebovat Corrosifil Crystal Cluster, to znamená hodně. Uh, No nemám jich úplně. Jo, mám tady dva taky, taky to dobrý. Potřebujeme. To je moc. To je moc. Takhle, takhle čtyři, že? Jo, čtyři určitě, protože potřebujeme čtyři pilony. Co tam potřeba čtyři pilony, ne? Já si myslím, že čtyři. Hmm, já se radši podívám. Já se radši podívám. Gaja. Uh, Ritual of Gaia. Jo čtyři, čtyři jsou potřeba, klasika, takže na to budeme potřebovat čtyři a tady budeme potřebovat orby v pět, to je pohodička, a to je taky pohodička týr pět, to je jenom v klídku, v klídku, v klídku, já teda budu ještě vyrobit ty vily, kolik tady mám energie, no ne úplně moc, mám správný, mám správný, kolik to bude žrát? Co? Kolik? Řekni mi kolik. A stovku, tak to je easy. Chtěl to koroziv, že jo? Chtělo to koroziv. Dobrý, dej mi rábět ty pejlony. Já budu potřebovat nějaký mana diamanty. Tady už to je sklizený, že? Já tak já to tady aktivuju ručně. Pro teď. Tady to jakože resetu tímhle způsobem. Takže tam přidám a uberu. Tak, a nechám to teď růst. A potřebujeme nějaký ty diamantíky. Potřebuju čtyři bloky. Můžu dělat ruce, že? Raz, dva, tři, čtyři. Tak. Vyšlo. To ještě budu potřebovat. Čtyři bloky mám, zlato mám, želí mám, pohodička. Tady potřebujeme terastýl, jasně. A terastýl nemám tady. Ale ten bych měl mít, doufám, v systému. Počkej. 9 hmm. nuggetů, dobře. A potřebujeme... E, ...víc. Potřebujeme víc, potřebujeme víc, a budu to stylu potřebovat stejně víc. A jo, to není ukázaný recept, ale... ...ale to snad si pamatujeme, ne? Já potřebuju minimálně... ...tak 4... ...asi... Co tam je? Tohle tam je, tohle tam je a oka nemám. Tak si uděláme. Tak si uděláme klidně všechny. Oči. Tak, a pojď. Šup, šup, šup. Co? Je? No, to byl lažík. To byl mikrolažík. Tak s tím bych měl mít poměrně dost, tak si to můžu dovolit. Nebral jsem si čtyři ty věci? No, možná ne. Dávej. Tak. No, uvidíme. Tak dá se to vydesetovat? Ne dá se to vydesetovat, aha. Okay. Dobrý vědět. Sklidilo to tam? Jo, už to jedno, dvě to dokonce sklidilo. Super. Funguje to. To je dobré. To je velice dobré. Tak. 9 A můžeme vyrábět. Raz, 2. tři, čtyři. Tak, klasický pylony. Teď potřebujeme. Jo, já nemám, já nemám ty. Willy. Pojďte, čtyři vily. Tak. Ehm. Stva, tři, čtyři natura peluny a fragmenty diamantů bych měl mít. Osm. To... nestačí. Třebu víc. Dej mi víc, dej mi víc, tak. Dej mi víc, málo vody, že? Vodu doplníme, to není problém. A vím, mohl bych tam dát Ender Tank nebo tak, ale komu se to chce zapojovat, že jo? Když to používám jednou za sto let. Tak jo, málo fragmentu. To se dá vlastně urychlit, že? No, to žije dost energie. <laughs> Nestíhá se doplňovat, ale pojď! <laughs> pojď, no, a ještě potřebuji jeden. A díky, osm. 16, to už stačí. 16 je víc než dost. Um, mám všechno? Nemám. Potřebuji ty orby, že? A potřebuju jich 8, 8 stárek. Jo, to vidím. Paprsky probíhající, man. Já si říkám, co to vidím přes teď. Třebu Razer 4, 5, 6, 7, 8. No jistě, že mě to koplo. Vy mi to vůbec nepřejete. Ah. Byl jsem vyhozen. <laughs> Klient mi spadl. Já se tady zrovna dívám na další cyklus, ale ono to potrvá asi uh, dlouho. Ne, já to chci vidět. Mně se to hrozně líbí, jak to sklidí a zase zasadí zpátky. Hmm, 400 tyků, 300 tyků a tak dále. No. no, ale to bude dobrý. Já ještě asi upravím ty priority na těch kondujtech, protože to zase cpe. On jak je tam ten router tak to prostě cpe do toho routeru I když má nízkou prioritu nastavenou. No. Já budu muset udělat to, že to pro pošlu do něj a pak to z něj udělám in out a vytáhnu to do playthrough, aby byly neustále plné. No. A později. Tak hele, už to bude. Už to bude. Už to bude. Tak. A nechci to k sobě. Magnet, no. Dobře, no. <laughs> Magnet, ale dobrý, dobrý. víš, <laughs> dobrý, tady jsou 3, 24, 20, 19, 17. No, uvidíme. Dobrý, ale my jdem pokračovat. My jdem pokračovat, nezdružuj se vůbec. Hloupost má, to mi dej. Tak, a já potřebuji přidělat 8 nedr Já si myslím, že to bude poměrně rychle, jelikož mám... Bude to vytahovat? Počkej, jak je to tady nastavený? Já tady mám whitelist. Jo, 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 tak to v pohodě. Já to můžu totiž urychlit, co myslím, že tou vatkou, že? Nice. No Aha. Jo, on to chce dost krve. Ha! Stíhá se doplňovat? Měla by. To se nestíhá doplňovat, jo. Si země děláš srandu, já budu muset počkat asi, až se doplní oltář, pak to můžu zrychlovat tou vantkou je krásu, kolik to vůbec žere? Kolik to vůbec žere? Ehm, 80, aha, plnej ten, dobře, tak já to nechám doplnit. To žere, to plný, plnej, plnej oltář. Dobrý, nechám to doplnit. Ono to převádění ty krve je poměrně, poměrně rychlý. To jsem si mohl taky udělat předtím, než jsem zapnul nahrávání, co? Ale to zvládnem. Kluci, jak se snaží. Tak co, je to plný? Ty Téměř. Ty Tak, pojď. A teď to zrychlíme. Hele. Uužu, a je tam. Je mi ho. A neoznačuji, A zase musím říkat, že to bude plný. On jak už to tam jednou nateče, tak už to pak natíká docela rychle. A tam jsou další ethereal Slaty za 30 tisíc, Demonic Slatu, Zimbabwe Slatu, jasně. Takže já jenom budu muset vyhodit tohle ten filtr. Tak, a budu potřebovat nějaký uh, Dark Stony, počkej, ještě počkáme na jedno plnění a potom si vezmu ty Dark Stony, co na to budeme potřebovat tak, je to plný tak a pojď děkuji tak, máme druhý, když já jich potřebuju jo, mám ten počet správný, 8, je to tak a budu potřebovat nějaký Dark Stony a uh, Kolik já jich budu potřebovat? Taky 8, že? Takže to mi bude takhle stačit. To plný. Téměř. A hop. Paď. Díky. Ještě by to doplňování mohlo být rychlejší, ale to asi neurychlím tou vantkou, co? Nebo jo? Že bych jako takhle klikal? Ne? Nebo takhle klikal? Uh, ne? <laughs> to je totiž závisí na těch runách, no, na displacement. Na těchhle těch. Hleda, že bych klikal na runu, ale <laughs> to asi fungovat nebude. Možná ten oltář, počkej, už to zase plní, pojď. To mi Tak. Bych jako klikal takhle. Uh, doplně uh, strchli. Nedoplně strchli. OK. No, já to tady ještě předělám a hned se ozvu máme vše. Máme vše. Jinak škoda, škoda, že teď byl střih. Normálně přišel pigmen, tady takhle se prošel, vylezl nahoru a skočil tam za nima. Hrozně se mu tam s nima líbilo. Problém je, že ten hýlovací stone na pigmeny nefunguje, takže <laughs> chudák umřel. Chudáček malý. Nevinej. Pigmen. Nešťastný. Eh. Kde ten můj orb? Tady je. Pojď, pojď pojď sem, pojď, pojď sem, orbíku. Tak, my to jdem... My to jdem skraftit! My to skraftit, konečně. Už tam naházím... Pozná to? Vezme si to? Mohl by, ne? Jo, pohodička. Protože mi je to, že mě zbyly orby. Oni se nespotřebovávají na to tohleto? Jakože fakt? No jo. Aha, takže oni se jenom použijou. Krucíš, tak to jsem kraštil zbytečně, no dobře, no, tak dejme tomu. Že mě to až tak moc nevadí. Ok, to nejdůležitější mám, jo, ještě potřebují beacon. Ještě potřebují beacon, ne, ne, to se nepíše takhle, ale... Počkej, píše to takhle, ne? Já na crafting na beacon? Co děláte ten srandu? A nebo to píše blbě. No, já nemám crafting na beacon, aha. Tak on asi do ničeho nekraftí, dobře. Dobrá, no, tak počkej. A potřebuji vědět. tady. Co ještě všechno potřebuji? Železo, beacon, pilony, jasně, easy. Takže ještě 9 bloků železa to už je to nejmenší. O, oh, ne, 10, 9. Tak, a to mám asi vlastně nějaký systém, OK. Tak, a který ingot se tam dává? Hmm, teda styl. Jasně, easy. Máme. Máme teda styl, takže teď to můžu někde, někde plácnout. Akorát otázka je, Otázka je kde? Hmm. Tu? A jaký plácek, že jo? Tady by to mohlo být ve finále. Jo, to by asi šlo. To by asi šlo. Prostor by tady měl být celkem v pohodě. ...na vraždění Gai, takže bych to neviděl jako takový problém, jediný co ještě... ...tak tady dáme kitky pryč. Všechny. A doplním tady... ...podlahu, že? Doplníme tuhlínu. Hmm. Doplníme tuhlínu, respektive trávu. Bych tady mohl dát možná něco lepšího než trávu, no. Bych mohl. A tak co už necháme to takhle. Jsme daleko od základy, takže tady už mi FPS nepadají, takže to by mohlo být celkem, celkem přijatelné pro nějaké to zabíjení pana Gai. Že? Ačkoliv zabijeme, vlastně sami sebe, že? Pokud se napletu. Krucíš. Mě dneska to pokládání bloků fakt jde. Opravdu, Zendo, dneska seš neuvěřitelně šikovný. Až to není, až to není hezký, jak se šikovný. Bude to stačit? Nebude, co? Ještě potřebujeme víc. Ještě mi dej víc. A ah, vím, mohl bych použít builder standku, nebo cokoliv takového, ale jsem línej šáha do baťohu. Lehce. Dneska trošku. Tak, co zvědavej, co zvědavej, kolik, bude chtít těch rán. Tohle mou OP stavkou, který má, která má 100 damage. Jinak on je, co tam, tam pokládáš? Jinak on je myslím proti šípu imuní, že jo, takže šípama ho stejně nemůžu nemůžu vraždit. Ale stavkou jo. Stavkou je to v pohodě. Jo, já bych si mohl nasadit tenhle ten opasek, že? Místo toho zrychlovacího, protože to mě, to mě dá, do, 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 no nebude mě to, no nebude mě odhazovat, o to mě jde. Tak. pilony, pilony, tak dáme pryč tohle, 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 tohle a dáme tam beacon. Uje, oh yeah, struktura kompletní, je. Yeah. No, uvidíme, no, jestli máme dost prostoru. Takže my se ho můžeme vyvolat. Já jenom asi trošku stiším tohle. Nepotřebujeme to tady řval do sluchátek a e, si profil na stavce. Profil 2 znamená plný útok a žádný kopání. Respektive nejpomalejší kopání. No, to je pomalejší než rukou. OK. Super. Po dlouhý době zabijeme nějaký toho gajíčka Můžu lítat? Ne, vyruší mě lítání. He, <laughs> klasika. Tak pojď. Jsem tu. Tady jsem. No, když to. Jo, Do, docela, docela jako perdy mu dávám. Kam jdeš? On si jako myslí, že jdeš. Wow, byl nějaký super efekt, ne? Jo, on až sem dosáhne, ah, ok. On tohle ten první je dost easy, no. Uh, tady je. On ještě po něco dalšího? Jo, on, on ty má nějaký to, on háže nějaký lítající ty. Opičáky, to to nedělával dřív. To hezký. Jo? To jsou takový... To jsou... To vypadá úplně jak černý ty... Jak se to jmenovalo? Pixie, nebo tak nějak. Myslím si, že Pixie. Počkej, kamaráde! Jo, já tě vlastně nemůžu teď mlátit. Teď musíme... ...uhýbat... ...tady tímhle těm zmetkům. Pojďte. Jsem na vás připraven. No jo... Další. No ale tak z toho stavku je to docela easy. A ještě když používám, ještě když používám, tady budu muset ještě přidat bloky potom, aby se mi líp chodilo. Ještě když používám ten opasek a neodhazuje mě, tak je to hodně pohodička. Tak pojď. Ta hodba mě taky přijde nějaká upravená lehce. A možná se to Bože, to mi to trvá. <laughs> no pojď už dolů. <laughs> Čekám tu na tebe. Boha. <laughs> no. Tady jsem. Co fakt? To jsou mají černí pikcí. No, super. Easy, kolik jsem dostal? Osm, super, 8 spiritů mě bude stačit pro teď. Skvělý, skvělý, skvělý. Tak, no, já si pak můžu zabít samozřejmě za kameru, kolik chci, ale teď mě šlo o to získat těch pár spiritů, protože si konečně můžeme udělat to, co chci a to byl ten už se zase zapomněl jak se to jmenuje počkej já jenom vyhážu věci které nepotřebují sebe mít um, něco hezkého z něj to ještě dalšího hlava by se mi z něj hodila ale na to bych potřeboval to beheading uh, to bych ho musel zabít mečem co na který mám 100% drop hlav uh, příště ok to si nechám tohle všechno můžeme vylikvidovat do systému. Tak, prohodím si. Prohodím si opasky. Ať se mi lépe běhá. No a jdem si udělat, jdem si udělat. Jdem si udělat tu věc, kterou chci. A na kterou jsem zase zapomněl, jak se jmenuje. Počkej, hmm, co děláš? Tohle tam Tu Tady je. Wardshapers Astrolab to je to, co chci. A nevím, jestli mám Elementium. Jo, mám Elementium, ale mám ho málo. OK. Elementium vyrobíme, to je to nejmenší. A budu potřebovat ještě Dreamwood, který se dělal z Livingwood. OK, to je v pohodě. Portál mě běží a Elementium se dělalo ze dvou manastýlů, Já možná nějaký Elementium tady mám. Při troše. Štěstí nemám, OK. Uděláme takhle 8. A drivu tu děláme, já nemám vinku tady žádný. je počkej, já tady v tom jasně. A kolik tady? A no, uděláme jich takhle, ale pět, to bude stačit pro zatím. Víc jich aktuálně nepotřebuju stejně. Tak, pět. Osm. Dobrý. Se z toho zblázdím, nestabilní jedna osmička. A ah! to už mi to zase koplo. Klasika. Ale tak teď už, to, teď už to snad vydrží. Um, co je tohle? Sextant, jo. Wow, to ani nevím, k čemu je dobrý. Na to se ještě podívám. Každopádně tohle to si můžeme udělat. Jo. Ačka, já se schválně podívám, co, na, na, co je ten sextant. Uh, ne, sax. shape sextant. Quick water art cutting se často, no mám to to point of the hour. Oh, Výroba kruhů. Wow. Oh, to je dobrý. A jak to vyrábí? To umí dělat prostorové věci, jo. A to, to je dost easy. A. Ah. No to to se možná udělám někdy někdy příště. Každopádně, tato ta věc, co umí? Ha! Tak teď sledujte. Vezmu si cobblestone. Třeba dva, třeba tři, jsi taky. Jdem někam, jdem někam, kde nebudu mít malý FPS, samozřejmě, třeba někam sem. Třeba někam sem a sledujte, jo. sledujte tu parádičku. Já si tady položím. Já si tady položím jeden koblík nastavíme mu ho. A hele jo, teď máme. Máme 3x3 mod. Já tam chci 7x7, 9x9, 11x11 je maximum. A sledujte. 11x11. A hele, stěna. Hej! <tějí> Tohle je mazec. Takovýhle rychlý, rychlý stavení stěn. Dobře, dáme další stěnu. Ano, mě došly kobli, že? Nedošli. To nemůžu takhle postavit? Mě došla mana? Ne. To můžu stát jenom od země, jo. Co je? To musím jako znovu označit? Já se nemám dost bloku, co? Jo, takhle, já budu mít dost bloku. Jasně, musím mít dost bloku. Rozumím. Přidáme. A teď? Jo, to je ono. Hele. Prázk. Další stěna. Mazec. Tohle je skvělá věc. Tohle je skvělá věc, A ten sextant to musím vyzkoušet taky. Mm, no to bych zvládnul. To bych zvládnul. To je dost easy jako. Máme čas? Máme čas. Uděláme, uděláme nějaký sextanty. Mm. Uh, nějaký sextant. Sli, slimák vlahy. Mm -hmm. Ok, ale to co teď nechci, já chci tohle. Uh, ta, ta botánie, uh, potřebu kolik jich potřebuju? 3, to je 6. Ta botánie v této verzi je docela jako super. Přidává docela hodně zajímavé věci. Um, kolik? 4. Tak pojď, sextante. Uh, dobře, nedělá to nic. Já si vezmu, mám bloky u sebe dost. Já si vezmu, takhle jako nastavím blok. A když se někam vstoupnem, třeba sem. A, dobře, nevím, jak se to používá. Držím to a dělám něco. je takhle podržet. Ho. OK, 12, 11. Je. No jo, to je fakt nastavení kruhu. To je dobrý. Jak to zruším? Takhle. Jo, a můžu dělat různé tvary. Čtverec. Nevím co. Asi nic. Terec, a dobře, neumím s tím, krucíš ale docela zajímavý, akorát, že s tím neumíme, tak, chci pořádný 174 kruh, ty krásu, to je velký, to je obrovský kruh, to je hodně velký, takhle velký kruh vám to dovolí naznačit, to je dobrý. Já to chci takhle malinkatý. A ještě malinkatější. A už jenom malinkatý. Jo, toto to jsou nějaký potom. No ale dobrý, tak jako když si chcete postavit kruh, tak to je super. Třeba by to fungovalo potom i. Ne. To může umí. Jo, jasně, i naležet to. Takže si můžu udělat plošinu. Asi. Takhle? Ne? Co tu plošinu? Jo tak, jakože naznačím stěnu a ne. Dobře, nevím, jak se dělá plošina. <laughs> ale tady mi, to, tady mi to dovolilo udělat plošinu. Z nějakého důvodu. Hm. Trh teda kompletní. Ono to asi spolupracuje nějakým způsobem. Nevím, jakým to je dále dobře. <laughs> Tak jo, tak máme, máme dva itemy. Ten sextant je zajímavý, ale tohle je, to je super. Stavět velké stěny. To je úplně geniální. No já to pak musím zrušit. Ale ještě jsem chtěl zkusit jednu věc. Tak takovou drobnou drobnostku, když už. Tank s dá to jsem se vytáhl semíčka. Jo, jinak mi napadlo to, že on z něj nevypadal jako sudu, že? Že jo? Tady ta kostka, Dice of Fate, ano, kostka osudu. Hmm, no fakt z něj nevypadla. Určitě jsem ji tady nenechal, protože mám magnet, to bych ji vytáhl. Hmm, tak ona a ta kostka asi padá už jenom, už jenom z dvojky, že? No, vypadá to tak. Tak asi až z Gai 2, tak to si můžeme udělat příště, protože já si chci zagemblit kostku osudu. Ale to už teď vraždit nebudem, protože to je zbytečná zdržovačka, ale ještě jsem chtěl udělat jednu, jednu takovou drobnou ústku, když už tady, když už tady takhle blbnu, když už tady takhle děláme kraviny, a chtěl jsem zkusit, jak upravit okna. Jo, akorát problém bude v tom, že stavka neumí kopat pleňky. A ono jak tady je upravený kopání dřeva, tak plenky se ne nehlásí jako kopatelný blok pro itemy, bohužel. Pro některé nástroje a je to vyloženě jenom sekírka. A já chci právě zkusit jednu věc, jo? To jsem nechtěl vykopat, ale okay. Já chci zkusit udělat tohle uh, to, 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 to tohleto. Hej, jo. Dobrý, jako prašně. Tak, udělat si tyhle ty půlkruhy a hodit je tady ke sklům, jestli se mi to s těma sklama spojí, protože to by byly super okna. A nespojí. A když to dám? No, nedám. Hmm. To nedokážu položit přímo. Okay. Je, já zase znal otáčecí věc u sebe, že? Počkej. Krutí brko. Já jsem si říkal, že jsem udělal takový kulatý okna. To by nebylo by špatný, ale... Kde je ta otáčička? Tady je ta otáčička. To mi dej, prosím tě. otoč to, otoč to, otoč to. Tak, to je správně. Já bych totiž... To chtěl tak mám u těch dveří, ale tady nejsou, tady nejsou ty kruhy, ale to jsou rohy. To jsou, to jsou jak tohleto, roh, roh s půlkruhem, takový rohový blok. Hmm, to mě nepůjde položit sem. To takhle nefunguje. Hmm, to je škoda. To je škoda. Čím to vykopu? Se kirkou, že? No jistě. To je škoda. To je hodně škoda, no. Tak roh by asi, no taky by nefungoval, to by se nespojilo. Hmm, tak nic no. Tak nebudou. Kulatý okýnka. Budou klasický, no to já pak opravím. Dobrý, už se, už vás nebudu zdržovat. Už vás nebudu zdržovat, už tady zase dělám, dělám krávoviny. Každopádně, máme uh, astroláb, máme sextant, takže s tím si, s tím si můžu vy, vyblbnout do, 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 do ale ten, ten astroláb je super, to stavění velkých stěn je skvělá věc, to se vždycky hodí. No a máme automatickou farmu na Chorus. To, to je to, co jsem potřeboval. Teď je, takže já teď ještě stále budu, stále budu čekat uh, na Iridium. Snad už se ho brzy dočkám, no a brzy si uděláme nějakou tu kreativní věc. Samozřejmě první kreativní věc bude kreativní tank, abych měl neomezeně Juju Medru. Pokud to bude fungovat tak, jak si myslím. Mějte se moc hezky. No a uvidíme se příště. Ahoj.